Zápas se mi hodnotí těžko, protože jsme prohráli gólem z třetí minuty ze standardky, což nás možná nakoplo k tomu, aby jsme se snažili hrát fotbal a tlačili jsme se dopředu, vytvořili jsme si několik šancí, měli jsme standardní situace, měli jsme rohový kopy, měli jsme přímáky, ale prostě bohužel nic nám tam nespadlo. Nemůžu klukům vytknout nic, že by se nesnažili nebo že by hráli špatně, to vůbec, ale bohužel zase bez bodu. No tak po čtyřech kolech, kdy jsme bohužel nezískali ani bod, tak už jsme dneska doma potřebovali bodovat. Přijel mančaf, který je na chvostu tabulky, ale nebylo to nic jednoduchého. Zaplať pánbu se nám povedlo hned v třetí minutě vstřelit po standardce gól a pak to spíš byl boj z naší strany o to, ten výsledek udržet. A Háje měli výborný standardky, kde nám tam hrozili, byli hodně nebezpeční a my jsme se potom trošku zatáhli dozadu a snažili jsme se ten výsledek ubránit, což se nám nakonec povedlo a pro nás velice důležitý tři body. No tak hlavně k zhodnocení našemu utkání, hlavně si je podotknout říct, že celý jaro jsme nastartovali úplně tragicky, kdy jsme čtyřikrát prohráli. A dnešní zápas pro nás byl hrozně důležitý, byl to pro nás jeden ze zápasů jara, kdy jsme prostě potřebovali vyhrát, aby jsme se trošku sklidnili a sami jste dneska viděli, že prostě to moc o fotbalovosti nebylo, že ta důležitost tří bodů byla na prvním místě a dneska prostě všichni si hrábli na dno a i kluci z dorostu, co byli nám pomoct, tak klobouk dolů před nimi a zaplať pámu za tři body a už jsme se konečně snad bodově odrazili a budeme ty body i v dalších zápasech dělat. Snažím se aplikovat zřejmě systém, který je pro přebor moc těžký. Kvalita hráčů samozřejmě není jako z vyšších soutěží, ale my se snažíme o kombinační fotbal. Tady ve Zbraslavi je hřiště hodně drnitý. Skákalo to, moc jsme se nemohli spolíhat na kombinační fotbal, což jsme měli o malinko těžší. Ale přesto jsme tam dokázali párkrát vykombinovat a dostat se až ke koncovce. No, škoda, že jsme nic neproměnili v gól. Tak máme plno zraněných hráčů a to samozřejmě pokud máte čtyři hráče ze základní sestavy mimo, kdy odešel teda Míra Král a tři hráče ze základu, další jsou zranění, tak to určitě zahajíme s každým týmem a bohužel tu kvalitní náhradu za ně nemáme zatím. Budeme se snažit samozřejmě do léta posílit a teďko to řešíme samozřejmě ze svých zdrojů, kdy teda nám chodí vypomáhat dorostenci a kluci z Bčka. Lepíme to, jak to vidíte, prostě s klukama z dorostů, kteří prostě hrajou zápasy i ve své věkové kategorii, mají toho plný kecky, ale prostě takhle to je. Dneska byl za nás i Ondra Bláha, klučina, který už má velký věk a prostě jde nám vždycky pomoct a hrozně si toho ceníme, takže prostě ty hráči nejsou. Když se k tomu přidá nějaký zranění nebo nemoc, tak prostě pro nás je to alarmující a nemáme to v uvozovkách čím nahradit a to je zatím špatným vstupem do jara, protože nás je málo a trenér vlastně do poslední chvíle neví, jak to postavit a vlastně někteří hráči prostě bez omluvenky, bez ničeho třeba nepřijdou na trénink nebo na zápas, což je pro mě nepochopitelný a to je odraz toho, že na jaře jsme měli takhle debilní vstup. Tenhle zápas byl strašně důležitý a my jsme ho výsledkově vůbec nezvládli, takže pro mě obrovský zklamání a já nejsem trenér, který by hrál jenom na výsledek. Já chci hrát zároveň hezký fotbal a aby jsme podávali dobrý výkony a nechci se uchylovat k nějakým nákopům a vyloženě antifotbalový hře. Vždycky každý rok někdo sestoupí, někdo postoupí. Tady jde hlavně o to, že my to hlavně hrajeme vedle zaměstnání, tak aby se spíš nikomu nic nestalo. Chodí na nás dost lidí, tak aby jsme tady neudělali nějakou ostudu, to i soupeři, takže my nesledujeme, kdo je pod náma. Samozřejmě trenér to sleduje, vedení taky, ale my hráči spíš chceme dělat nějaký bodový výsledky a samozřejmě nechceme skončit nějaký 13., 14., 15. nebo 16., ale chceme prostě ten podzim, který jsme měli bodově dobrý, tak nechceme takhle promrhat na jaře.